Zdravím vás u 6. dne, kdy ochutnáme další vzorek z našeho rumového kalendáře. Dneska máme 6. prosince a jsem zvědavý, co na nás přichystalo 6. okénko. Kde pak ho máme? Dneska nás čeká rum Neptun. Je to 40% rum z Barbadosu, tak jsem zvědavý, jaký bude. Jedná se o blend více ročníků, různě starých rumů. V chuti uvidíme, co ucítíme, ale ve vůni nám zatím malinko napovídají meruňky, tóny vanilky, lehké medové tóny. V chuti hodně cítím tu vanilku, je opravdu takový jemný, lehký, hodně jednoduchý k pití. Řekl bych takový příjemný rum, který si můžete nalít večer bez přemýšlení, prostě jenom popíjet a užívat si jej. Není to žádná extrémní bomba, kde byste zažili něco, co jste ještě v rumovém světě neochutnali, ale můžu říct, že je to velmi dobrý rum, který mě osobně rozhodně nesklamal. Tak mě dnešní rum chutnal. A co vy? Chutnal vám? Ochutnali jste z našeho rumového kalendáře? Dejte nám vědět do komentáře a já se budu těšit zítra, kdy otevřeme už 7. okénko. Tak na zdraví.